Takže dnešním tématem je tedy endokrinní systém. Endokrinní systém je docela složitá záležitost, pokud se na to díváte fyziologicky. Složitá v tom smyslu, že je tam hodně hráčů a hodně zjednodušení, na které je třeba si dávat pozor, protože při druhém pohledu mohou hrát důležitou roli. Ale z hlediska histologického je ten systém vlastně docela jednoduchý. Nejtěžší je poznat některé preparáty. Já jenom malinko nastíním hormonální signalizaci. To možná znáte ze střední školy. Není to nic trikového, ale pro jistotu jenom pár slov o hormonální signalizaci. Hormonální signalizace je vlastně koordinace nějaké činnosti většího počtu buněk, obvykle na úrovni celého organismu. Ve starších knihách můžete narazit na pojem lokální hormon nebo autakoid. Je to vlastně jenom trošku artificiální vydělení něčeho, co působí lokálně, co se nemusí šířit krví, ale v hranice mezi hormonem a tím lokálním hormonem je strašně malá, takže užitečnost pojmu lokální hormon je mizivá a proto se to postupně vytratilo z učebnic. Občas to na vás může vyskočit, ale klidně to zapomeňte, nepřijdete o nic důležitého. To, co se u klasické hormonální signalizace bere jako podstatné a to, co se tedy učí na histologii, to jsou sekreční orgány. Doufám, že si dovedete představit, dovedete vyjmenovat některé endokrinní orgány. Něco se učí už ve středoškolské biologii, něco jste slyšeli na přednášce, něco jste si přečetli. Ono, ta cesta k rozpoznání toho, že existují nějaké hormony, nebyla úplně jednoduchá. Že jsou vlastně nějaké signální molekuly, které nám kolují po těle a něco říkají. Některé tyhle ty signální molekuly fungují s velikými koncentracemi nebo v poměrně velkých koncentracích, takže jsou detekovatelné, byly izolovatelné a rozpoznatelné jako důležité. Na druhou stranu, některé hormony mají tak malé koncentrace, že mohly být popsány relativně nedávno. Já se úplně na konci k příkladu jedné takové molekuly dostanu. Když bychom se zaměřili spíše na to, dejme tomu strukturní, tak můžeme rozlišit nebo rozdělit hormony do nějakých skupin podle toho, jak vlastně vypadá ta vlastní signalizační molekula. V zásadě můžeme hovořit o třech skupinách. Velká část hormonů jsou peptidy nebo bílkoviny. Pojmy peptid a bílkovina jsou takové zvláštní, jsou mezi tím poměrně málo ostré hranice. Někdy se to používá jako synonymum a z hlediska nějaké představy o funkci je to jedno. Prostě je to nějaký řetězec aminokyselin, nějak zašmodrchaný, eventuálně o něco vylepšený, typicky může být glykozylovaný. Spousta hormonů tedy jsou peptidy a to už nám něco říká o buňkách, které je produkují. Jestliže nějaká buňka bude produkovat a do krve uvolňovat nějaké peptidy, nějaké proteiny, tak ta buňka bude muset určitě mít poměrně dost ribozomů, které budou nalepené na drsné endoplazmatické retikulum. Obsah drsného endoplazmatického retikula přijde do Golgiho aparátu a z Golgiho aparátu se nám budou odštěpovat nějaké váčky, které to pak budou uvolňovat do krve. Protože klasické endokrinní orgány jsou tvořeny epitelem, až na jednu výjimku epitelem trámčitým, tak tomu pólu na endokrinní buňce, ze které se uvolňuje hormon do krve, říkáme krevní pól. Jiný typ hormonů se označuje jako steroidní hormony nebo steroidy. Jsou to chemicky deriváty cholesterolu. Záměrně říkám chemicky deriváty, protože ne vždycky se z toho cholesterolu skutečně vyrábí, ale to cholesterolové jádro v molekule těch hormonů je. To jsou klasické hormony kůry nadledvin, glukokortikoidy, mineralokortikoidy, také pohlavní hormony, ale také třeba vitamin D, který funguje jako hormon, tak ten je vlastně vybudován na cholesterolovém jádře. A poslední velkou skupinu jsou deriváty aminokyselin. Typicky je to tryptofan, takže hormony štítné žlázy, tyroxin a triodtyronin, ale také třeba adrenalin, noradrenalin, dopamin. To všechno jsou vlastně deriváty aminokyselin.
Buňky, které produkují deriváty aminokyselin, tak budou mít spíš nějaké vybavení pro chemickou syntézu. Buňky, které vytváří deriváty cholesterolu, ty jsou docela zajímavé, protože oni si třeba ty buňky v kůře nadledvin vyrábí cholesterol sami a teprve ten potom modifikují. Takže musí mít naskladněný výrobní materiál. Cholesterol, a to se bohužel budete učit až příští rok na biochemii, se syntetizuje z tuku. Ten tuk se rozštípe na dvouuhlíkové jednotky a z těch se pak lepí molekuly, které nakonec dají dohromady vzniknout cholesterolu. A z těchto molekul se dají syntetizovat i steroidní hormony. Takže buňky, které produkují steroidní hormony, jsou typicky plné tukových kapének, malých tukových kapének. Tak malý, že nemusí být úplně vidět ve světelném mikroskopu, ale vyplaví se během zpracování a zůstanou po nich prázdná místa, takže tyhle ty buňky jsou typicky světlé. Buňky produkující steroidy mají ještě jednu zajímavou vlastnost. Totiž část toho procesu syntézy cholesterolu probíhá uvnitř mitochondrií. A na těch mitochondriích je to morfologicky vidět. Oni mají něco, čemu se říká tubulární krysty. Vy doufám víte, že mitochondrie má dvě membrány, vnitřní a vnější. A ta část cyklu syntézy cholesterolu probíhá v mezimembránovém prostoru. Takže se tam musí nějakým způsobem ten prostor expandovat. No a protože ta vnitřní mitochondriální membrána, na které sídlí třeba ATP syntáza nebo dýchací řetězec, tak je vyskládaná v takové ploché desky v krysty, tak tyhle ty nějakým způsobem uhnou. Uhnou tak, že se trošku stenčí a tyhle ty mitochondrie mají něco, čemu se říká tubulární krysty. Pokud náhodou neplánujete pracovat s elektronovým mikroskopem, není to až tak podstatné, ale je to něco, na co se velice jednoduše sestavují otázky, takže je dost dobře možné, že to bude něco takového v testu. Tak abyste věděli, že tenhle ten drobný detail může být pro vás docela důležitý, dokud nesložíte zkoušku z histologie. Tak to máme orgány, které vlastně vyplaví hormony do krve a nechají je cirkulovat krví a z té krve se dostávají do mezibuněčné budoucí tekutiny a časem velice krátce nebo za velice krátký čas se dostanou k cílovým strukturám, kde něco ovlivní. Hormon se váže na buněčné receptory. Ty receptory mohou být jak membránové receptory, což je jejich obvyklá lokalizace, tak zejména pro pohlavní hormony, ale i pro některé další, máme primárně jaderné receptory. To znamená, že ten protein, který funguje jako receptor, není na povrchu buňky, ale je v jádře a slouží jako transkripční faktor. Ten hormon, steroidní hormon, je lipofilní, víceméně. Krví koluje vázán na nějaký transportní protein, uvolní se z něj, přestoupí přes buněčnou membránu, dostane se do buněčného jádra, v zásadě fyzikálně chemickými procesy. Není to tak, že by tam cíleně šel, že by něco takového hledal. Prostě difúzí, případně usnadněnou difúzí. Dostane se do jádra a tam, když narazí na ten svůj receptor a naváže se na něj, změní se jeho konformace, a ten transkripční faktor začne být skutečně transkripční a spustí se přepis některých genů. Tohleto jsem Lehou Lilince zmiňoval v prvním týdnu ve zkouškovém období. Takže pokud byste to chtěli nějakým způsobem osvěžit pasivní formou, tak si můžete pustit záznam. Mnohem častější jsou tedy membránové receptory. Membránové receptory jsou nějaké proteiny asociované s buněčnou membránou, je celá řada typů membránových receptorů. Samozřejmě ne každý receptor je pro hormon, něco je pro ty lokální signální molekuly, pro cytokiny. A tenhle receptor je pak spojen s nějakou signalizační kaskádou uvnitř buňky. Těch signalizačních kaskád je větší množství, není to něco přímočarého. Ale ten membránový receptor může mít různý efekt podle toho, k čemu vede ta signalizační kaskáda. Může samozřejmě zase ta signalizační kaskáda vést někam do jádra a ovlivnit transkripci nějakých genů. Ale může vést do cytoskeletu a ovlivnit vlastně motilitu buňky, pohyblivost buňky. I ten hormon nakonec. A samozřejmě
hormon může, nebo ta signalizační kaskáda od hormonálního receptoru může vést k něčemu metabolickému a může to ovlivnit metabolismus té buňky. Buňka začne něco vyrábět, přestane něco vyrábět, zvýší intenzitu svého metabolismu, sníží intenzitu svého metabolismu. Tohle je dobré udržet v hlavě aspoň na téhle hodně abstraktní a pohádkové úrovni, protože to je vlastně ten biologický podklad jedné strašně důležité věci a věci občas opomíjené. Hormon je signál. Hormon není nositelem funkce. Když říkám, že třeba inzulín snižuje hladinu krevního cukru, tak to je vlastně příliš zkrácená verze příběhu. Hormon, v tomto případě inzulín, se mi váže na buněčné receptory, na cílových strukturách a buňky, které jsou na to citlivé, které jsou schopny odpovědět na stimulaci inzulínem, tak zvýší mimo jiné i to, že zpracovávají glukózu, že otevřou glukózové transportéry, aktivují glukózové transportéry a zvyšují tok glukózy do buňky. Takže to vlastně je ta drobnost, že hormon není přímo nositel funkce, ale je signál o tom, že se má nějaká funkce spustit. A ten signál může být různě interpretován. Protože, aby se to nepletlo, tak citlivost buněk na hormony obvykle není konstanta. Mění se v čase. Dochází tam například při přestimulaci buněk k útlumu, když budeme mít v krvi hodně inzulínu například. Tak většina cílových tkání na to bude reagovat tak, že zmenší množství svých receptorů. Tím pádem se stanou na inzulín méně citlivými. Ne všechny, je to ještě individuální v závislosti na buněčném typu. Takže ten příběh je podstatně složitější. A pokud byste byli zafixovaní na té úrovni inzulín snižuje glukózu, tak by vám to nemuselo dávat smysl. Inzulín je prostě signál, který většina buněk interpretuje tak, že mají začít chroustat glukózu a tím pádem se sníží krevní glukóza. Inzulín má i celou řadu dalších funkcí, primárně na metabolismus. Takže ty buňky tu stimulaci svých inzulinových receptorů použijí i k dalším nebo ke spouštění dalších procesů, souvisejících vesměs s tou fází, teď jsem po jídle, teď mám v krvi spoustu živin a potřebuji je zpracovat. Tak, to bylo jenom lehce na okraj. A co je další zajímavá věc endokrinního systému, je, že ten systém je uspořádán nějakým způsobem do různě řízených mechanismů. Pro řadu systémů je tím hlavním místem, tím regulačním místem náš hypotalamus, ze kterého se uvolní některé regulační hormony. Typicky jsou proteohormony, typicky jsou to tedy hormony tvořené proteiny. Říká se jim někdy reliny nebo liberiny, tady na tom schématu je to tahle zkratka, gonadorelin. A také hypotalamus uvolňuje dopamin, který má tlumivý účinek na funkci hypofýzy, pozor. A tyhle ty hormony, nebo tyhle ty signální molekuly, vokální hormony, chcete-li, z hypotalamu, ovlivní pouze hypofýzu, nic víc. A v té hypofýze, v závislosti na kontextu, na své dynamice a na některých dalších věcech, budete se podrobněji učit na fyziologii a podstatně víc podrobněji, pokud budete dělat endokrinologii nebo gynekologii a porodnictví. Uvolňují dva proteohormony, folikulostimulující hormon a luteinizační hormon, které ovlivňují činnost buněk v ováriu a vlastně pod vlivem ováriálních nebo pod vlivem těch hormonů ovárium produkuje další hormony. Jednak proteohormon inhibin, který zpětně tlumí činnost hypofýzy, a pak steroidní hormony, estrogeny a gestageny, z těch gestagenů tedy především progesteron, které ovlivní nejenom děložní sliznici, ale i celou řadu dalších orgánů. A tohle to není žádná výjimka. Ty procesy jsou mnohem fixy i složitější. V některých případech dokonce máme celou řadu podobných hormonů, které nemají úplně identickou funkci. Například máme celou řadu estrogenů,
není jeden estrogen, jeden hormon, je celá řada molekul, které mají estrogenní aktivitu, které fungují jako estrogen různě silně. V některých případech můžou mít i různou afinitu k různým podtypům receptorů pro estrogen. Takže tohle je stále výrazně zjednodušující schéma, jak to funguje. Na zkoušku to po vás nikdo chtít nebude, tohle je pro vás prozatím jako pro vystrašení a pro mě je to trošičku reklama, protože tohle je obrázek z mé prezentace o regulaci menstruačního cyklu. Tak, teď se koukneme na tu vlastní stavbu, protože na histologii se máme koukat především na mikroskopickou anatomii. Takže hypotalamus, to je kus mozku, ten trošku přeskočíme a koukneme se na hypofýzu. Hypofýza je orgán, který je trošku záludný. Záludný z toho důvodu, že se skládá ze dvou částí. Část zadní lalok hypofýzy je vlastně výběžek, vlastně skutečně kousek mozkové tkáně je přímo spojena infundibulem s hypotalamem a v té zadní části nejsou žádné sekreční buňky. V té zadní části jsou pouze axony uspůsobené k tomu, aby uvolňovaly produkované signální molekuly do fenestrovaných kapilár a dávali je nějak k využití. Dvě z těch látek ADH a oxytocin jsou uvolňovány do krve a působí jako hormony pro celé tělo na celé úrovni. Další, tedy třeba už jak jsem zmiňoval, ten gonadorelin a dopamin, ale i další signální molekuly jsou uvolňovány jenom pro potřebu té druhé poloviny hypofýzy. Adenohypofýzy, což už je skutečně endokrinní orgán, epitelový orgán, tvořený trávčitým epitelem. A pod vlivem těchto hormonů nebo signálních molekul buňky adenohypofýzy produkují hormony adenohypofýzy, čili FSH, LH, ACTH, TSH a... A ty proteohormony, ve všech případech jsou to proteohormony, se uvolní do těla a ovlivní celou řadu dalších orgánů. Na tohleto celé má hypofýza uspůsobené docela zajímavě své cévní zásobení. Totiž to, co určitě budete vědět, jsou tahle dvě jádra. Nucleus paraventricularis a nucleus supraopticus. Tyhle dvě vlákna produkují oxytocin a ADH a uvolní se do krve. Ale na funkci hypofýzy se podílí ještě další jádra hypotalamu, která mají svá zakončení vlastně ne v té hlavní části zadního laloku, ale v infundibulu. A tam se uvolní ty laloky nebo ty hormony tak, aby byly transportovány do adenohypofýzy. Uvolní se do krve a ta krev je na to uspůsobená. Když půjdeme po cévním zásobení hypofýzy, tak máme vlastně dvě vstupní tepny. Arteria hypofysialis inferior a superior. Začneme tou dolní, ta je v zásadě normální. Prostě tepenka vstoupí do zadního laloku hypofýzy, dá vzniknout kapilární síti, ve které jsou fenestrované kapiláry, do kterých mohou být uvolňovány z axonů, tedy axonů uspůsobených k neurosekreci, ADH a oxytocin a dostanou se do krve a cestou hypofyziálních žil, které jsou malé a vedou do žilní splavu, tak se dostanou do krve a s tou krví už pak kolují těle a najdou si své tkáně. Zajímavější příběh je příběh krve, která vstoupí do horní hypofyziální arterie. Tam může sice spojkou přeběhnout dolů a pokračuje v nudném příběhu, ale ta, která si přejde spojkou, tak dává vzniknout prvnímu kapilárnímu řečišti v infundibulu, vlastně v té úplně nejhornější části hypofýzy, kde tedy je kapilární síť tvořena fenestrovanými kapilárami a do těchto kapilár se uvolňují právě ty reliny nebo releasing faktory, releasing hormony,
vesměs proteiny, proteohormony nebo dopamin, které se pak sbírají do žilek, kterým se říká portální žíly, prostě protože tomuhle se na základě podobnosti s tím, co máme v břiše, říká také portální systém. A tyhle ty žilky putují do druhé pletině, do pletině v adenohypofýze, která je tvořena sinusoidy, tedy těmi kapilárami, které jsou spíše širší, velké. A z těchto sinusoidů se jednak ty regulační hormony z hypotalamu dostávají k buňkám adenohypofýzy, k těm epitelovým buňkám adenohypofýzy a ovlivní jejich činnost. A zároveň pod jejich vlivem ty buňky adenohypofýzy tvoří adenohypofyzální hormony a ty se pak uvolní a dostávají se až do těch sinusoidů a zase cestou standardních žil odchází do žilních splavů a do krve a obíhají po těle a dělají tam to, co je třeba. Tohle je něco, co byste měli mít aspoň představu, jak to funguje. Dost často se na to naši zkoušející ptají, takže i když zkouška by měl být test plus preparáty, tak je možné, že pokud dostanete preparát hypofýzy, tak se vás někdo zeptá, co to vlastně je ten hypofyzální portální systém. Tohle je hypofyzální portální systém, respektive jeho tahle část. Tedy v infundibulu máme primární řečiště, portální žíly, v tomhle případě to spojí se sekundárním kapilárním řečištěm v adenohypofýze. Tak, co je ta adenohypofýza zač? Adenohypofýza je orgán tvořený trámžitým epitelem. To není náhoda. Až na jednu výjimku všechny endokrinní orgány jsou tvořeny trámčitým epitelem. To trámčitý epitel tady ale neznamená, že je to, že ty trámce jsou nějaké štangličky. Abyste si to představili opravdu jako nějaký trám, nějakou rovnou dlouhou věc. Trámec tady znamená spíš to, že ty epitelové buňky jsou nahňácané do jakýchsi skupinek. Nebo soustředěné do nějakých skupinek, ostrůvků, pruhů. Ty ostrůvky mohou být někdy i docela kulaté, divné. Tohle všechno je hezky vidět ve struktuře nadledviny. Já dneska tu nadledvinu přeskočím, protože by toho bylo hodně, ale ty trámce mohou mít nějakou další strukturu. Nemusí to být nutně tenké dlouhé štangličky, můžou to být prostě ostrůvky, pruhy, něco podobného. V tom trámčitém epitelu můžeme rozlišit tři typy buněk. Buňky chromofobní, které se barví špatně. Acidofilní a bazofilní buňky. Tohle jsem opsal z naší prezentace, že acidofilní buňky produkují spíše gonadotropin a prolaktin a bazofilní spíše FSH, LH, TSH a GH je růstový growth hormon, somatotropin. FSH, LH, čili ty gonadotropiny, tyroidy stimulující hormon a adrenokortikotropní hormon. Tohle se předává z učebnice do učebnice. Ve skutečnosti je to tak, že chromofobní buňky jsou skutečně klidové. Ale tohleto rozdělení, co produkují acidofilní a bazofilní buňky, je takové neúplně přesvědčivé. Jako jo, když už budete mít acidofilní buňku, tak spíš bude produkovat růstový hormon nebo prolaktin. Když budete mít bazofilní buňku, tak bude produkovat, ale nejspíš to nebude růstový hormon nebo prolaktin. Ale ta korelace je tady relativně slabá, takže to úplně neprožívejte, neberte to jako dogma, že když ta buňka je acidofilní, nutně musí produkovat jeden z těch hormonů. V novějších knihách se tomu pro jistotu vyhýbají, ono to má i celkem limitovanou užitečnost. Není tam jen trámčitý epitel. V pars intermedia, to je ta hranice mezi adenohypofýzou a neurohypofýzou, máme i chromofobní buňky. Pardon, máme i folikuly. Tedy struktury, které jsou uspořádané tak, že máme vlastně nějakou kuličku, podobnou tomu, co je ve štítné žláze, čili nějakou kuličku vyslanou plošným epitelem. Já se k tomu dostanu za chvilinku.
A samozřejmě v adenohypofýze máme podpůrnou tkáň. Nejen to velké množství sinusoid a obecně cév, ale i malé množství pohybové tkáně mezi těmi trámci. Pokud na to narazíte, není to patologie. To tam prostě patří. Jenom tím, že je tam spousta sekrečních buněk, endokrinních buněk, nemusí to být nutně vidět. Takhle nějak to může vypadat v mikroskopu, pokud budete mít obrázek, který bude říznutý velice tence. Vidíte to, co byste si z tohohle měli zapamatovat. Že tady jsou buňky, které se barví spíše eozinofilně, tedy do červena v hematoxylin eozinu, spíše bazofilně, tedy možná tahle je přesvědčivější, do modra, do fialova v hematoxylin eozinovém barvení. A pak jsou to i buňky, které se barví špatně, které tak jako sotva vidíte. A mezi tím vším tyhle si dlouhé tyčky, to jsou endotelové buňky, je tam spousta sinusoid. Ty trámce sekrečního epitelu musí být v kontaktu s velkým množstvím kapilár, prostě proto, aby hormony mohly být plynule uvolňovány do krve a plynule produkovány. Tenhle obrázek se mi strašně líbí, protože tady jaksi lépe zdůrazní ten rozdíl. Je to naprosto nestandardní barvení, kombinace hematoxylinu jako jádrového barviva a kyselého fuchsinu jako kyselého barviva. Je to dost podobné hematoxylin eozinu, jenom ten rozdíl v afinitě buněk je trošku jiný, protože ten fuchsin je takový s prominutím víc do růžova, víc bledoučký. Takže i tohle můžete vidět na velkém zvětšení v adenohypofýze. Různě barvitelné buňky, velká buňka a nebarví se, vidíte jádro a kolem slabě nabarvenou cytoplazmu, chromofobní buňka. Tyhle buňky jsou přesvědčivě narůžovělé. To jsou ty acidofilní buňky. A tady vidíte, proč použít vlastně místo eozinu ten s prominutím růžový blitek, prostě protože tyhle ty buňky, které bych se taky nedospakoval popsat jako růžové, tak jsou ve skutečnosti bazofilní buňky. Nejsou tak přesvědčivě bazofilní, jak by byly třeba neurony nebo bazální části exokrinních buněk nebo sekrečních buněk exokrinního pankreatu. Takže tohleto je barvení, které zvýrazní ten rozdíl. A na druhou stranu, i když se podíváte na hematoxylin eozinový preparát, a určitě to udělejte, pokud jste to ještě neudělali, tak uvidíte, že ten adenohypofýza, přední lalok hypofýzy, když se na něj kouknete v hematoxylin eozinu, tak vypadá zas tak nějak flekatě. Jsou tam oblasti, které jsou spíš do červena, i na to malé zvětšení oblasti, které vypadají spíše do fialová. Když se kouknete zblízka, tak tam občas uvidíte i nějakou takovouhle bledou buňku, jádro. Ne takhle hezky vykreslenou, většinou tu bude jádro, kolem kterého bude výrazný světlý lem špatně nabarvené cytoplazmy nebo téměř nenabarvené cytoplazmy. Takže tohle je adenohypofýza. Kdyby jsme nutně chtěli průkaz toho, co ta buňka produkuje, tak můžeme sáhnout po protilátkám proti jednotlivým hormonům. Ty hormony jsou nakonec jaksi proteinového charakteru, takže proti těm není až tak složité získat protilátky, takže ty protilátky jsou celkem snadno dostupné komerčně. A dá se vzorek adenohypofýzy nabarvit s použitím protilátek. Takže všechny tyhle ty hnědé fleky, když si tak jako představíte, že tohle třeba je buňka, ty duchovité struktury, asi spíš, kdybyste koukli pak na tu prezentaci, na té rozmázliné s Teamsu, to nebude moc vidět, ale vidíte, že ty buňky ukazují cytoplazmatickou pozitivitu na FSH. Čili to jsou buňky, které produkují FSH. Kdybyste vzali protilátky proti LH, viděli byste jiné buňky nabarvené. Kdybyste vzali protilátky proti TSH, zase jiné buňky nabarvené. Takže kdybyste opravdu chtěli zjistit, kolik kterých buněk je, tak imunohistochemie je metoda volby a ukáže nám hezkou cytoplazmatickou pozitivitu. Zadní lalok hypofýzy, neurohypofýza, tak ta je zajímavá tím, že vlastně v ní nejsou žádné endokrinní buňky.
Ty vlastní sekreční neurony nebo ty těla těch neuronů, které produkují ty hormony, ty jsou v hypotalamu. Do neurohypofýzy nám jedou pouze jejich axony. Axon sám jak si volně ve vzduchu nevisí, je doprovázen gliovými buňkami. Gliovým buňkám neurohypofýzy se říká pituicity. Bývala to oblíbená záludná otázka některých našich zkoušejících, vyjmenujte mi gliové buňky. Vlastně měli jste první přednášku o nervovém systému v zimním semestru. A studenti bezpečně si ví všechny gliové buňky v mozku, vzpomenou si eventuálně i na Schwannovy buňky, eventuálně i na satelitní buňky v periferním gangliu, které obklopují neurony v periferním gangliu, ale zapomínají na tyhle ty pituicity v neurohypofýze, pinealocity v šišince a Müllerovy buňky v sítnici. Takže v neurohypofýze máme tedy speciální typ gliových buněk, které nám drží ty axony. Axony těchto neuronů jsou na konci rozšířené, jsou dokonce na kvalitních preparátech vidět eozinofilnější políčka, kterým se říká Herringova tělízka, a to jsou ta místa terminálního rozšíření axonu, ze kterého se vylévají buď hormony, tedy ADH, oxytocin, nebo v infundibulární části reliny pro přední rohok hypofýzy. V neurohypofýze nemáme sinusoidy, tam máme tedy kapiláry s fenestracemi. Když se na to koukneme, tak vidíme, že ten obraz je celkově světlejší. Je to z toho důvodu, že buňky v neurohypofýze jsou metabolicky relativně pasivní. Axon je sice velice aktivní, probíhá tam docela živý transport, jako v každém slušně vychovaném axonu, tedy jsou tam natažené nějaké mikrotubulární koleje a po nich běhají kráčející proteiny, až se z nich kouří, přitom se spálí velké množství energie, ale jsou relativně tenké. Okolní strukturu tvoří především gliové buňky, které jsou tak trochu oporou a skoro bych řekl mechanickou oporou. Mezitím nějaké kapiláry, sice poměrně dost, ale hlavně proto, aby se do nich hormony uvolňovaly a buňky těch příslušných kapilár. Takže vypadá to světlejší. Mohlo by to mást, ty axony nejsou myelinizované, je to prostě světlejší, protože není důvod, aby gliové buňky v neurohypofýze něco ve své cytoplazmě akumulovaly. Ta světlost je docela do očí bijící, i když si srovnáte oba preparáty, nebo oba kousky hypofýzy na jednom preparátu. Takže když koukneme na něco takového, tak vidíme, tohle je výrazně zabarvené a tohle to světle zabarvené. Tenhle tvar je nejen tedy z olivie, ale je to celkem běžný preparát, který můžete potkat i u nás na zkoušce. Tenhle ten tvar s prominutím muchomůrky nebo šampionu není úplně charakteristický, souvisí to s tím, jak byla vedena rovina řezu tím preparátem. Můžou být jinak orientované věci, takže tenhle, nebo jinak orientované řezy. Tenhle tvar si určitě nepamatujte jako unikátní pro hypofýzu, ale co si zapamatujte je tenké vazivové pouzdro, to je tahle ta růžová linka kolem. Více barvitelná adenohypofýza tvořená trámčitým epitelem a světlejší neurohypofýza. Když se kouknete na ten preparát adenohypofýzy v tomhle tom maličkém zvětšení a klidně i v tom, co rozmažou týmsy, je to tam stále vidět. Když se na to kouknete a budete se soustředit, tak zjistíte, tady je to takové jakoby červenější, ale tady v té části jsou ty buňky takové jakoby fialovější. A třeba tady je takový region trochu světlejší. To je tím, že ty jednotlivé sekreční buňky, co se týče té jejich morfologie, té jejich barvitelnosti, nejsou rozptýleny v adenohypofýze úplně rovnoměrně. Takže může být patrné hloučení tady, protože je to do červena, tak tady jsou eozinofilní nebo acidofilní buňky se používá. Tady to jasně fialové, to je nahloučení bazofilních buněk a tady v tom světlejším místě
je větší množství chromofobních buněk. Když se koukneme do předního laloku hypofýzy z toho preparátu, tak tady vidíme ty trámečky. A tady je přesně to, na co jsem upozorňoval. Trámce nejsou štangličky. Trámce mohou být různě velké ostrůvky, jako třeba tento. Vidíte, že ty buňky jsou tmavěji zabarvené. Když se kouknete na ten preparát zblízka, tak vidíte, že to až do fialova, že tady jsou spíše bazofilní buňky. Zatímco třeba tady ten ostrůvek buněk je tvořen buňkami, které jsou zabarveny do červená nebo do růžová. Jsou eozinofilní buňky. Chromofobních buněk tady na tom preparátu pár taky je, ale nejsou úplně dobře zřetelné. Bývá jich méně. Kromě toho je tu ještě jedna důležitá struktura. Tahle ta věc. Je to kousíček vaziva. Může souviset s cévou, nemusí. Adenohypofýza má jemné vazivové stroma. Může tam být přítomno. Tak aby vás to nepřekvapilo, že se na řezu může objevit i kousíček vazivové tkáně. Je to naprosto fyziologické. Když se koukneme na tu hranici mezi adenohypofýzou, tady vidíte, že všechny trámečky tady jsou v zásadě eozinofilní nebo stvořené acidofilními buňkami a neurohypofýzou, tak můžeme vidět takovéhle divné věci. Kdyby to mělo lépe vybavenou stěnu a kdyby ta výstelka nebyla místy celkem evidentně kubická, tak bychom si řekli, že by to mohla být i nějaká céva. Ale v cévách, když už se objeví sraženina, tak je spíš eozinofilní a samozřejmě endotel je plochý, není kubický. Tohle to jsou folikly. Nejsou tam nejspíš jako něco, co by bylo důležité funkčně, ale jsou to spíše vývojové zbytky. Když si totiž vzpomenete na přednášku, jak se vlastně vyvíjí hypofýza, tak si vzpomenete na nějakou Radkeho výchlipku z formující se dutiny ústní, která tak jako začne růst směrem nahoru a dozadu. A tyhle ty folikly nebo cysty jsou vlastně nebo jsou nejspíš zbytky Radkeho výchlipky. Ten jejich materiál uvnitř, tam není nějaký skladovací, je to nejspíš jenom debris. Když nějaká ta buňka tady doslouží a odumře, tak se odloupne dovnitř, může se rozpadnout a stává se touhle s tou hmotou. Takže ty folikly tam jsou, aby vás to nepřekvapilo, kdybyste na ně narazili, ale nejspíš nemají nějaký velký funkční význam, spíše jsou to vývojové zbytky. Tak. To je tedy hypofýza. Máte nějaké dotazy k hypofýze? Dobře. Tak, skočíme dál na štítnou žlázu. Anatomii štítné žlázy určitě perfektně znáte a jestli ne, tak vřele doporučuji. Anatomové to mají rádi a mají to rádi z velmi dobrých důvodů. Štítná žláza je orgán, který dokáže ochořet celou řadou způsobů, které tomu postiženému člověku nedělají radost, ale jsou zajímavé. To, co nás zajímá z histologického hlediska, je dobře, má to nějaké tenké vazivové pouzdro, ale ta vlastní struktura. Struktura štítné žlázy je takováhle, vlastně strašně divná na první pohled. Štítná žláza je totiž jediný endokrinní orgán, který je tvořen plošným epitelem. Všechny ostatní endokrinní orgány, pokud to není neuroendokrinní typ sekrece, jsou tvořeny epitelem trámčitým. Štítná žláza plošným. Ten epitel je uspořádán do folikulů. Když si to představíte, tak ty folikuly jsou skutečně bulky, kuličky. Představte si kuličku tvořenou bazální membránou. A na té kuličce je jedna vrstva plus minus kubických buněk. Uvnitř toho folikulu je prázdný prostor, který je vyplněn materiálem, který se barví eozinofilně. Když se na to kouknete, tak tady vidíte jednu řadu plus minus kubických buněk.
Tady ta věc je tam přiříznutý jiný folikul. Jedna řada plus minus kubických buněk a uvnitř eozinofilní materiál. Ten eozinofilní materiál je tvořen převážně jedním proteinem, tyreoglobulinem, a popisuje se, že je to vlastně skladiště jodu, protože štítná žláza je orgán, vlastně další etáž velení. Naše hypofýza nám uvolní TSH, tyroidu stimulující hormon. Ten stimuluje, aktivuje štítnou žlázu k tomu, aby produkovala tyroxin, další hormon. A teprve ten tyroxin je hormon, který je aktivní. Vlastně ještě je to komplikovanější, protože ten tyroxin je molekula, na které jsou čtyři jody, čtyři atomy jodu. A jako takový je málo aktivní. Na to, aby se aktivoval, tak se musí jednoho jodu zbavit. Vznikne molekula, která se říká triodtyronin, a teprve ten je metabolicky aktivní, ten má celou řadu funkcí hormonu štítné žlázy. Stimuluje metabolismus, zvyšuje metabolismus, také třeba zvyšuje tlak. A existuje tedy ještě jeden mechanismus regulace efektu štítné žlázy. Můžeme si špatně dejodovat ten tyroxin na reverzní triodtyronin, který není až tak metabolicky aktivní. Ale celé tohle je strašně zajímavé, je to spojené s tou biochemií syntézy. Představte si, tohle je tedy z učebnice fyziologie, takže promiňte, že tu není to nejdůležitější, totiž jádro, fetiš našeho ústavu, ale jak vidíte našeho ústavu, třeba fyziologům je to úplně vůst, když to jádro není důležité, tak tam prostě není. Podobně tady je jedna struktura, která taky u nás strašně důležitá, fyziologům celkem vůst, totiž tady by měla být bazální membrána. Buňky, folikulární buňky štítné žlázy aktivně akumulují jod. Jod ve formě jodových anionů. Ten jod v buňce reaguje s tyroninem, eventuálně s některými dalšími molekulami. Ten jod reaguje, aby vznikl molekulární jod a je transportován dovnitř do folikulu. Kromě toho buňka vytváří protein, tyreoglobulin, ale zatím nejodovaný. Standardní cestou, tak jak to buňka dělá, čili přepíší se geny do mRNA, do drsného endoplasmatického retikula se vytvoří primární transkript, přesune se do Golgiho aparátu, v tom se doupraví a sekrečními vezikly putuje dovnitř do vlastně lumen toho folikulu. Tam ten jod reaguje s tím proteinem, který je dosud nejodovaný. Kovalentně se váže na vybrané tyrozinové zbytky. Je to docela důležité, ta aminokyselina tyrozin. A vlastně vzniká tyreoglobulin, na kterém je kovalentně navázaný, na jeho tyrozinech, vybraných tyrozinech je kovalentně navázaný jod. No, když tohle je kontinuální aktivita, tohle se prostě děje pořád, když je málo jodu, tak se akumuluje. Když folikul dostane signál, že má uvolňovat tyroxin, ten signál dostane tím, že se stimuluje receptor pro TSH, pro tyroidu stimulující hormon, tak udělá to, že začne ukusovat ten koloid, ten materiál ve foliklu. Ten materiál je tekutý, to je nějaký roztok proteinu, to může být celkem blátičko, ale je to tekuté. Takže mechanismem pinocytózy schroustne kousek toho materiálu. Ovšem začne se štěpit. Většina toho proteinu se i kouše a zahodí, eventuálně zrecykluje buňce. A vyštípne se především ty správně jodované tyroxiny, trošku jsou modifikované, tyroziny, a jako tyrozin a taky trošku jako triodtyroxin se uvolňují ven z folikulu štítné žlázy, aby kolovali po těle a páchali, co páchat mají. Tenhle mechanismus je strašně zajímavý, protože folikulární buňky štítné žlázy jsou jediné buňky v našem těle, které jsou schopny aktivně akumulovat jod.
Tohle je docela důležité pro léčbu nádoru z těchto buněk, protože ty buňky jsou schopny akumulovat i radioaktivní jod, izotop jodu, který se rozpadá, a tím pádem existuje lék, který selektivně ničí nádorové buňky a všechny ostatní zdravé buňky, takže to zase není něco, co by bylo úplně skvělé a bez nežádoucích účinků. Jak jsem říkal o té pinocytóze, tak ta může být někdy morfologicky vidět. Když se kouknete na štítnou žlázu tady, tak tady vidíte homogenní koloid. Folikl je naprosto napěchován koloidem. Když se kouknete sem, tak kromě toho nějakého sražení v důsledku fixace, tak tady vidíte tyhle ty světlejší bublinky. To jsou místa, kde byl ten koloid vykousáván, kde z ní vlastně byly ty proteiny vytahávány a použity k syntéze tyroxinu. Tak, to je jeden typ buněk a jeden typ sekrece. Aby se to nepletlo, tak ve štítné žláze máme ještě jeden typ buněk. Tady to mám nadepsané jako parafolikulární buňka. Někdy se používá termín C buňka. C buňka z toho důvodu, že C buňky produkují kalcitonin. Ty buňky jsou vmezeřené mezi buňky folikulární, takže můžou být třeba tady. Obvykle ty buňky tak nějak překrývají, takže nedosahují do lumen folikulu. A na preparátu, pokud je vidíte, tak je poznáte, protože jsou světlé. Jejich cytoplazma se velice špatně barví. Předpokládá se, že tyhle buňky jsou původem z neurální lišty. Tak, to je tedy štítná žláza ve velice kostrce. Ten preparát poznáte strašně jednoduše. To, co se někdy může plést, je, že u preparátu štítné žlázy budete mít kousíček příštítného tělízka. Víte z anatomie, z přednášky, že příštítná tělízka jsou v zásadě nebo mohou být zanořená do štítné žlázy, takže ty preparáty nebo tyhle dva orgány jsou fyzicky dost často jaksi součástí sebe. Takže preparát příštítných tělísek, pokud byste měli, dost často je doprovázen kouskem štítné žlázy. Tak, máte nějaký dotaz ke štítné žláze? Dobře, tak poslední věc jsou Langerhansovy ostrůvky. Je to něco, kde si dovolím trošku zabrousit do patologie, protože existuje velké množství onemocnění štítné žlázy. Dokonce i autoimunitní tiroiditida může být dokonce i taková, že vznikají protilátky, které stimulují receptor pro TSH. To znamená, že ten nešťastník nebo častěji ta nešťastnice, která má tuhle nemoc, tak má nadprodukci štítné žlázy, nadprodukci hormonu štítné žlázy, způsobenou tím, že má autoprotilátky, které se váží na receptor pro TSH a stimulují ho. Ale přesto zdaleka nejčastější patologie, se kterou se určitě budete potkávat, ať už budete dělat obor, jaký budete dělat obor, s tou nemocí se budete určitě potýkat, tak to je diabetes. A diabetes je vlastně onemocnění Langerhansových ostrůvků, nebo Langerhansovy ostrůvky hrají v tomhle onemocnění docela centrální roli. Tak, Langerhansovy ostrůvky jsou takový zvláštní orgán, neorgán. Jsou to vlastně ostrůvky stále trámčitého epitelu, ale jestliže v adenohypofýze ten trámčitý epitel přece jenom dával vzniknout nějakým více méně rozlišitelným pruhům, zhlukům buněk, jestliže když se podíváte na strukturu nadledviny, tak tam dokonce můžete rozlišit zóny v kůře podle toho, jak tam je ten trámčitý epitel uspořádaný. Tak ve slinivce je ten epitel typicky nahňučený do takového ostrůvku a nějakou takovou přesvědčivou strukturu tam vidět nemůžete.
Těch ostrůvků je velké množství, jsou maličké a jsou rozptýlené ve slinivce jako její endokrinní část mezi exokrinními a cíly slinivky břišní. Tak, jak to vlastně vypadá? Když se kouknete na histologický preparát barvený hematoxylin eosinem, tak Langerhansův ostrůvek je takový drobný, světlej barvitelný ostrůvek mezi četnými víceméně bazofilními aciny exokrinního pankreatu. Ten ostrůvek má nějakou svou strukturu, má tenké vazivové pouzdro, je v něm velké množství kapilár a mezi nimi jsou tedy buňky toho vlastního sekrečního epitelu uspořádané do trámčitého epitelu. Berte to tak, že to trámčitý epitel je označení. Že to neznamená, že tam budou štangličky epitelu, ty tam nejsou. Je tam prostě epitel v těsné asociaci s kapilárami a tradičně se tomu říká trámčitý epitel. V pankreatu máme zase více do typů buněk. Naštěstí v klasických metodách, v klasickém barvení jsou nerozlišitelné, ale liší se funkčně, liší se tím, jaké hormony vlastně produkují. A tedy i jakou mají receptorovou výbavu, na co vlastně reagují. Ty buňky se označují buď řeckými nebo latinskými písmeny. Je to taky docela zábavná historie. Je to z toho důvodu, že velká písmenka latinky a klasické řecké abecedy si jsou podobná, takže to splynulo. Takže alfa buňky, někdy si jim říká A buňky, ale to psací A je vlastně velké alfa. To jsou buňky, které produkují glukagon. A nejdůležitější jsou beta buňky, nebo B buňky, které produkují inzulín. Oni jsou důležité i z toho důvodu, že glukagon má některé, to je hormon, který zvyšuje hladinu cukru v krvi, některými mechanismy, má některé své jaksi agonisty, hormony, které fungují trošku podobně, takže deficit glukagonu by zas nebyl až tak dramatický. Inzulín nemá nějaký hormon, který by fungoval podobně, takže deficit inzulínu je velký problém, nemá ho co nahradit. Inzulín je produkován beta buňkami. Další typ buněk jsou D buňky, buňky, které produkují gastrin a somatostatin. Tyhle ty buňky třeba produkují kyselou žaludeční sekreci. A je tu ještě jeden typ buněk, F buňky nebo PP buňky, buňky, které produkují další signální molekulu, pankreatický polypeptid. Funkci budete muset znát až na fyziologii. V zásadě se podílí na regulaci pocitu hladu, pokud si dobře vzpomínám. Tak, jak vlastně vypadá to cévní zásobení pankreatu? Nic dramatického, prosím pěkně. Tenhle obrázek tady mám z jednoho jediného důvodu. U Langerhansova ostrůvku nečekejte zradu, prostě žádné složité větvení, nic. Co je důležité, spíše důležité z hlediska mikroskopické anatomie, není tam nějaké oddělené zásobení Langerhansových ostrůvků a acínu. Tam je vlastně jedna kapilární síť, která slouží oběma strukturám. Tak. V Langerhansův ostrůvek podle mě poznáte jednoduše. Maximální jedinou záludnou věc, kterou byste k tomu měli udržet v hlavě, to je ten náš nešťastný poslední preparát v endokrinní sadě. Protože beta buňky se z důvodu, které myslím nikdy nikdo podrobně nestudoval, trošičku lépe barví aldehyd fuchsinem. Aldehyd fuchsin je klasické speciální barvivo, které se používá ke zvýraznění elastické tkáně. Ono je bohužel takové červené-fialové, takže pokud ten preparát dostanete do ruky, budete mít pocit, že asi podle těch tónů koukáte na nějaký lehce zmršený hematoxylin eosin. Mějte prosím na paměti, že tenhle preparát tady máme a že je možné, že ho po vás někdo u zkoušky bude chtít rozpoznat. Rozpoznáte to jednoduše. Myslete na to, že tuhletu, podle mého názoru, naprosto muzeální záležitost po vás někdo bude vyžadovat. A pokud rozpoznáte pankreas, tak se pokuste v tom pankreatu najít cévu, najít tepnu. A když v té tepně uvidíte jasnou, výrazně zabarvenou linii mezi intimou a médií, tak si řeknete, hle,
tady se nám nabarvila membrana elastika interna, což je vazivová membrána mezi intimou a médií tepen. A tedy je to nějaké barvení na elastiku. A na elastiku známe tedy orcein, aldehyd, fuchsin, obojí se na našem ústavu může potkat. Ale aldehyd, fuchsin, kromě elastiky, kde se používá celkem běžně a je to docela důležité pro některé i vyšetřovací metody, tak ten aldehyd, fuchsin z nějakého důvodu i znázorňuje beta buňky pankreatu. Takže se pak můžete znova kouknout na Langerhansův ostrůvek a pečlivě si prohlédnout všechny buňky, které na tom řezu vidíte. A měli byste vidět, že některé buňky na tom ostrůvku jsou zabarveny trošičku víc než zbytek buněk. To není náhoda, to není špatně nabarvené, to je ten výsledek barvení aldehyd fuchsinem. Jediná triková věc u preparátu Langerhansova ostrůvku a jediná triková věc u Langerhansových ostrůvků na histologii obecně. Tak, máte k těm Langerhansovým ostrůvkům nějaký dotaz? Pokud ne, tak já teď drze zabrousím už do patologických věcí, protože jde o nemoc, se kterou se určitě budete potkávat všichni, a totiž diabetes mellitus. Je to nemoc neskutečně častá, ta globální prevalence u dospělých je obrovská. Vlastně 8 až 9% dospělých lidí na celém světě má nějakou formu diabetu. Diabetes má četné komplikace. Je to způsobené tím, že jeden z projevů diabetu, ten klíčový projev diabetu, je vysoká hladina glukózy v krvi. Ale glukóza je potvora docela reaktivní molekula. My se s tím musíme nějak vypořádat. Vypořádáváme se s tím tak, že se nám třeba obměňují endotelové buňky, obměňuje se nám mezibuněčná hmota a tím pádem ty struktury, které se při fyziologických koncentracích glukózy poškodí, tak se stihnou obměnit. Jenže když máme vysokou hladinu glukózy, tak k téhleté neenzymové glikaci, reakci s glukózou, dochází výrazněji a tyhle struktury se mohou hromadit. Zejména poškozeny bývají stěny kapilár, ve kterých dochází k přestupu. Stěny cév, budete se později na patologické fyziologii učit, že jsou to mikrovaskulární komplikace diabetu. Tyhle ty poškozené kapiláry vedou i k poškození orgánů, ve kterých jsou. Takže pokud dojde k výraznému poškození kapilár sítnici, a to dochází, tak to poškozuje zrak. Diabetes je celosvětově nejčastější příčina slepoty. Tím mechanismem, že se poškozují cévy v sítnici. Stejným způsobem dochází k poškozování ledvin, dochází k diabetickému poškozování glomerulů. To může být tak výrazné, že ten diabetik může dospět do fáze, že mu selžou ledviny, že vlastně ta dlouhodobě vysoká hladina glukózy v krvi mu vyloženě spálí ledviny. Může docházet i k poškození velkých cév. V patofyziologii se hovoří o makrovaskulárních komplikacích. A tím pádem diabetes stojí v pořadí i řady cévních mozkových příhod, mrtviček. A také, protože podobné procesy jako třeba v vyvinutých tepnách vedoucí k infarktu se mohou objevovat i v cévách, v tepnách pro dolní končetiny, i k amputacím dolních končetin. Tam se k tomu přidružují další faktory, je to na dlouhé povídání o patofyziologii. Čili tyhle ty všechny dramatické věci, dramatické události mohou mít v pozadí diabetes. Glukóza může reagovat i s strukturami nervového systému. Diabetici mohou mít problémy s nervy, mohou mít nejrůznější neuropatie, což jakoby zní, co tak asi jim je. Může to být třeba naprosto nezvladatelné svědění a pálení nebo výpadky nervové činnosti, poruchy autonomního nervového systému. Tohle všechno může přímo způsobovat diabetes. Takže je to rozhodně nemoc, se kterou se budete potkávat, ať budete dělat obor, jaký budete dělat obor. A není teda ani překvapivé, že diabetes je buď sám o sobě příčinou smrti, nebo je příčinou stavů, které sami o sobě nás mohou zahubit. Takže diabetes prostě vám nikdo neodpustí. Teď ještě ano. Ve druháku ještě ano, ale měli byste vědět aspoň normální hladinu glykémie a
orální glukózový toleranční test, ale od třetího ročníku výš neznalost diabetu znamená rozsudek smrti u zkoušky. Takže vlastně další oběť se přihodí k diabetu. Diabetes není jedna nemoc. Diabetů máme celou řadu. Myslím diabetů mellitů. Máme i jiné choroby, které se označují jako diabetes, ale jsou tam jiné problémy. Vlastně nesouvisí to s metabolismem glukózy. Ale těch glukózových diabetů je několik. Možná znáte diabet prvního a druhého typu. Občas se to zmiňuje třeba na středoškolské biologii. Ty jsou nejčastější. Nicméně jsou i další. Objevuje se gestační diabetes, diabetes v těhotenství, že některé ženy začnou mít problémy s glukózovou tolerancí, čili pomalej se jim zpracovává glukóza, pokud jsou těhotné. Po porodu to může přejít, ale je to spojené s vyššími riziky některých dalších těhotenských komplikací a s vyšším rizikem pozdějšího rozvoje diabetu. A jsou i některé další typy diabetu. Například diabetes prvního typu se typicky objevuje u dětí, ale může se objevit jako zvláštní typ diabetu až ve vyšším věku. Podobně diabetes druhého typu se obvykle objevuje až u starších dospělých, ale za určitých okolností se může objevit už u mladých lidí, takže to jsou vlastně taky určité specifické typy diabetu. A nakonec, aby se to nepletlo, je celá řada vrozených metabolických onemocnění, které se manifestují dost podobně jako diabetes. Takže těch diabetů je skutečně velké množství. Pokud byste dělali, nebo pokud byste se tím chtěli zabývat, tak aby vás nepřekvapilo, že existoval taky obor samostatný, dnes je myslím spojený s endokrinologií, ale existovala možnost udělat si atestaci pouze a toliko z diabetologie. Tak, začneme diabetem prvního typu. Ten v závislosti na zemi a na okolnostech a na tom, co se měří, tak představuje 10 až 20 % všech případů, je tedy méně častý. Obvykle se objevuje v časném věku, ve věku několika málo let. A na jeho podstatou je autoimunitní porucha. Buňky, teda imunitní systém toho nešťastníka, kterému se rozvine diabetes prvního typu, začnou rozpoznávat beta buňky jeho Langerhansových ostrůvků. To vede k postupnému úbytku beta buněk a absolutnímu nedostatku inzulínu. V okamžiku, kdy se manifestuje diabetes prvního typu, většina beta buněk už neexistuje u toho příslušného člověka a ten člověk nutně potřebuje inzulín, bez něj umírá. Určitě to se tak vždycky jednou za dva roky objeví připomenutí toho, jak vypadal objev inzulínu a jeho první klinické nasazení. Že vlastně ty děti, o kterých všichni věděli, že umírají a že už jsou v bezvědomí a že jsou v nemocnici jenom proto, aby zemřeli, tak k ním najednou přišli s injekcí, děti dostali injekci a vlastně procitli se a stal se zázrak. Dostali tedy injekci zvířecího inzulínu, myslím, že vepřového. Ale dá se substituovat, musí se tedy píchat, ale dá se substituovat. Tahle nemoc je i docela stará. A tady je docela zábavné, jak se o to vlastně historici medicíny přou a jak strašně špatně se interpretují staré záznamy. Jeden z nejstarších existujících medicínských rukopisů je Ebersův papyrus, kolem roku 1500 před naším letopočtem napsaná medicínská příručka nebo medicínská učebnice ve starověkém Egyptě. Opravdu moc zajímavý text, pokud se budete nudit, myslím, že existuje i český překlad. Takže opravdu si to můžete projít, jak vlastně se tam hezky mísí magické chápání s občas naprosto dokonalým, jasným, stručným, úderným popisem stavu. Ale už tady jsou jazykové bariéry. Ebersův papyrus zmiňuje nemoc, která je neléčitelná a která se projevuje častým močením. Ale tam tady narazíme na jazykovou bariéru, že vlastně není jasné, jestli to slovo znamená časté močení anebo objemné močení. Takže buď je to diabetes, nebo je to nějaká jiná nemoc, o které se budete učit později. Skutečně jistý popis diabetu prvního typu je až z roku 100 před naším letopočtem. A tam je to docela zajímavé, protože ten člověk to popisuje vlastně strašně úderně. Popisuje pokročilé stádium a popisuje to jako nemoc, při které močí z těla odchází svaly a kosti.
Je to zdánlivě nelogické, souvisí to s tím, že rozvrat metabolismu glukózy je provázán s celou řadou dalších jevů, takže dochází k úplnému metabolickému rozvratu, k hladovění, při kterém dochází k resorbování kde buď čeho, včetně k rozpadu, tedy ke trávení svalových proteinů, k odbourávání kostí a z důvodu přítomnosti velkého množství glukózy a pak časem i dalších poruch dochází k poškození ledvin a k výraznému močení, ke ztrátě, ke velké ztrátě tekutin. Tohle je něco, co naštěstí snad většina z vás nebude vidět. Když jsem studoval, tak se nám pochlubil profesor Broulík, myslím, že takovéhle dvě pacientky viděl na začátku 90. let. Totiž byly to diabetičky prvního typu, dámy zhruba 18-19 leté, které přesvědčil léčitel, že jim ten jejich diabetes prvního typu vyléčí zaříkáváním, ale hlavně pozor na to farmaloby a na injekce. A ty dámy byly opravdu skálpevně přesvědčené, že postupují v léčbě a že tím, že takhle strašně močí a že chátrají, takže se jejich tělo zbavuje všeho zlého a pak se dostanou k tomu bodu obratu, ve kterém teda jaksi vymočí ten svůj diabetes a pak najednou se začnou vzkvétat a vzrůstat. Tím bodem obratu byl jejich pohřeb. Takže tohleto je něco, co je opravdu smrtelná nemoc. Vlastně občas se to stane, že nějaký chytrák zkusí dítě léčit tak, že mu ty injekce odepře. Pro to děcko je to život ohrožující stav. Tak, ale to je méně časté. Ten diabetes, který je častější a se kterým se budete setkávat častěji, je diabetes druhého typu. Podle země, podle životního stylu v té zemi, podle období, 80 až 90% všech případů diabetu. Začíná obvykle ve vyšším věku. Při diabetu druhého typu alespoň zpočátku nechybí inzulín. Tahle nemoc se rozvíjí plíživě a popravdě řečeno s velkým přispěním toho nemocného. Totiž diabetes mellitus druhého typu má celou řadu rizikových faktorů. Dost často ovlivnitelných rizikových faktorů. Pozor, ne všechny. Takže pokud někoho z vás napadne tvrdit, že každý diabetik si za svůj diabetes může sám, tak by si zasloužil, aby byl zmlácen ještě hned na dvorku. Ale celá řada rizikových faktorů vedoucích k diabetu druhého typu je ovlivnitelná. Velice stručně to souvisí s tím, že buňky obvykle nejsou konstantně citlivé na určitý hormon. Představte si, že bych třeba propadl obrovské žravosti a permanentně bych se nakládal, a to je celkem jedno, jestli gulášem anebo něčím sladkým, to zase není až tak úplně podstatné. Prostě bych se permanentně přejídal. Při tom permanentním přejídání by se mi uvolňoval inzulín, protože by dostával signály, hele, tady v tom žaludku je toho hodně, teď jako přijde meganálož, je třeba ji uložit do rezerv, do zásob. Signálem ukládej do zásob je inzulín. Takže by uvolňoval velké množství inzulínu a ten inzulín by velké řadě periferních tkání říkal, jako teď je čas ukládat do zásob. Nejenom tedy do tukové tkáně, ale třeba i svalům by říkal, je čas jako chytat aminokyseliny, které potřebujete a pokud něco chcete nasyntetizovat, tak teď je ten správný čas. Takže tohle to by se dělo dlouhodobě. Dlouhodobě bych měl vyšší hladinu inzulínu. Celá řada těch periferních tkání by na tuhleto přestimulaci, na tohleto přeřivávání inzulínové reagovala jednoduchým způsobem. Prostě by, abych tak řekl, přivřela okno a vlastně by snížila citlivost, měla by na svém povrchu méně receptorů. Tenhle mechanismus downregulace receptorů při velké stimulaci je naprosto normální. U celé řady procesů probíhá. Jenže tady, pokud by se to dělo dlouhodobě a ve velkém, by to začalo mít nepříjemné důsledky. Totiž ty vstřebané látky, glukóza, tuky a další by se hromadily.
A to by se tělu nelíbilo, to by se metabolismu nelíbilo. Takže by přidával tlakem další a další inzulín, aby se to vstřebávalo, aby se to uklidilo. A tím pádem by se to přednostně ukládalo do těch tkání, které zůstanou více citlivé na inzulín. Třeba právě do té tukové tkáně. Pardon, méně citlivé na ten inzulín. Celý tenhle proces je propojen s řadou dalších metabolických procesů, takže vzniká něco, čemu se říká metabolický syndrom, kde je dohromady spojena obezita, cukrovka, arteriální hypertenze, ale třeba i poruchy, hormonální poruchy v souvislosti s reprodukčním cyklem. Třeba u žen se může rozpadnout menstruační cyklus. Muži, u kterých se to obvíjí, tak nebo tenhle ten systém plně vyvine a zasáhne i tohle část, tak takoví ti tlustí muži začínají fenotypově vypadat víc jak ženy. Naopak ženy, které se tímhletím způsobem dostávají do problému, tak začnou víc a víc vypadat jako muži. Takže je tady rozhozeno spousta věcí. Budete se učit na patologické fyziologii v detailech, budete tam toho mít tolik, až vás to bude mrzet. Terapie diabetu druhého typu je primárně bez inzulínu. Není potřeba ještě přidávat, to tělo ho vyrábí dost. Vlastně ty strategie, léčebné strategie jsou jednak z začátku režimová opatření. Můžou zabrat. Ten člověk musí prostě zlepšit svůj poměr přijímané potravy a výdeje energie. Jsou různé způsoby, jak na to. Dost často jsou dost problematické, protože změna životního stylu je něco, o čem se hezky píše, ale strašně špatně se to realizuje. A druhá možnost je celá řada antidiabetik. Perorální antidiabetika jsou léky, které působí vesměs tak, že zvyšují citlivost na existující inzulín. Takže, ale zase budete se učit na farmakologii. Tak, co se stane, když mám ten diabetes dlouho? Mám dlouho nadprodukci inzulínu. To vypadá zdánlivě neškodně, ale když by se ten člověk sledoval a sledují se, tak časem dojde k tomu, že ten inzulín klesá, že klesá hladina inzulínu. A může se stát, že i člověk s diabetem druhého typu, a stává se to, se dostane do fáze, kdy ten inzulín potřebuje. Kdy si potřebuje píchat inzulín, protože bez něj by ten stav nezvládl. Tohle je něco, co je strašně zajímavé, protože to vypadá jako, a staří lékaři se na to tak skutečně dívali, že vlastně ten člověk si vyčerpal své zásoby inzulínu. Tohle svádí k takové té mechanistické a zdánlivě přirozené představě, že když se narodím, dostanu svůj kyblíček inzulínu a když si ho vyžbrindám, tak mám prostě smůlu a mám diabetes a nazdar a nic se s tím nedá dělat. Otázka je, jestli to skutečně tak je. To by bylo divné trošku, když se zamyslíte nad tím, jak funguje biologie člověka, kde by tam byl nějaký s prominutím průtokoměr inzulínu, který by nám řekl, hele, teď už jako z Langerhansových ostrůvků nám odtekl ten kyblíček a dost, žádný další nebude. Takže je to takové divné. A ve skutečnosti to vysvětlení je trochu jiné. Respektive ono těch vysvětlení je několik. A možná se uplatní všechny procesy. Jednak se předpokládá, že ty nadstimulované beta buňky sami si snižují také citlivost na glukózu a na podnět k tomu, aby více produkovali inzulínu. Takže prostě utlumují sekreci. A další možné procesy jsou spojené s tím, že jsou ty buňky fyzicky poškozované. Taková starší hypotéza byla, že v oblasti ostrůvku dochází z nějakého důvodu k chronickému zánětu. A ten chronický zánět vede k tomu, že ty ostrůvky zanikají. Vadí to u inzulínu. Ty ostatní hormony dokáží být více méně nahrazeny z jiných zdrojů, takže tam ten defekt nemusí být tak velký. Ale mně se zvláště líbí hypotéza ostrůvkové amyloidózy, respektive teorie ostrůvkové amyloidózy. Je celá řada důvodů domnívat se, protože tohle se skutečně uplatňuje. K tomu se musíme kouknout na to, co je to amyloid. To je takové divné slovo. A zároveň vám
může hezky demonstrovat, jak zvláštně fungují procesy v medicíně a v medicínském názvosloví. Termín amyloid zavedl guru patologů 19. století Rudolf Virchow. A jako určitou patologickou strukturu, která se hromadí v některých tkáních, způsobuje, že jsou tmavé. A když to vyráchá v kyselině sírové a nechá to reagovat s lugolovým rozkokem, tak to redukuje jod, podobně jako brambory. Amylum, škrob, tak si Virchow řekl, hele, reagujete jako škrob, tak to bude škrob. A protože byl velký guru patologů, opravdu to nemyslím nějak ironicky, tak se to ujalo. Navzdory tomu, že Kekulé velice záhy, tedy ne lékař, ale chemik, vzal kousek amyloidu, spálil ho a udělal analýzu popela, protože to mohl na rozdíl od nějaké pečlivé analýzy na proteiny, to naprosto nebylo myslitelné v 19. století. Udělal analýzu popela a řekl, ale přátelé, to nemůže být škrob, je v tom spousta dusíku. Tak byl víceméně překřičen, protože přece byl nějaký chemik a ten do toho nebude pánům doktorům mluvit. Každopádně budoucnost dala zapravdu Kekulému a amyloid je tedy protein, respektive zhluk proteinu, precipitát proteinu. Je to takový zvláštní zhluk, jsou to vlastně beta soudky, beta sheets, které jsou celkem mohutně naskládané na sebe a tvoří něco strašně ksi bytelného. Vzdoruje to pokusům o fagocytózu, je to celkem inertní z hlediska imunitního systému, takže to ani neaktivuje imunitní systém. Ten amyloid překáží hlavně tím, že je pevný bonbonfest, prostě tam sedí a nepustí nic. Tyhle struktury se přirozeně vyskytují v přírodě, ale úplně v jiné souvislosti. Podobné struktury můžete najít třeba ve fibroitinu, což je základní protein hedvábí. Ale jako hedvábí úplně nechceme. Kromě tedy těch některých základních proteinů do amyloidu se ukládají některé další proteiny, které fyziologicky cirkulují v krvi a mají úplně jinou fyziologickou roli. SAP je sérový amyloidový protein, něco, co souvisí s reakcí na bakteriální infekce, tak tenhle protein se může přikládat k již existujícímu amyloidu a narůstat. A po E4 se budete učit na biochemii. Je to součást transportních částic tuku v krvi. E4 je jeho určitá varianta, kterou nemáme všichni, ale kdo ji má, tak je to pro něj docela nepříjemné, protože tahle varianta se podílí na rozvoji řady patologických stavů, respektive je rizikovým faktorem pro některé patologické stavy. Takže se předpokládá, že ten nějakým způsobem v ostrůvcích roste amyloid. Byl tam prokázán, ten se dá prokázat speciálním barvením v tomhle případě. On, jak je amyloid takový inertní, tak on ani moc nekamarádí s protilátkami, takže se špatně dělají protilátky na amyloid. Dokonce i když víme, z jakého proteinu ten amyloid vyrostl, tak stejně s těmi protilátkami nebude úplně dobře reagovat. Takže se používá speciální barvení konžskou červení nebo kongo červení. A skutečně se ví, že u lidí, kteří mají pokročilý diabetes druhého typu a dospěli do stádia, že potřebují podávat inzulín, tak se zmnožuje obsah amyloidu v jejich ostrůvcích. Včetně toho, že může ty ostrůvky úplně funkčně vyřadit. A teď, kde se tam bere? Ve skutečnosti máme cirka 20 proteinů v našem těle, které jsou schopny dát vzniknout amyloidózu. Ten protein k tomu musí být nachylný, musí mít ve struktuře něco, co mu umožní vytvořit ten beta soudek. A to samozřejmě každý protein nedá. Inzulín to nedá, to je to určitě znáte z přednášky, takové tintítko, to není ani glykozylované, dva krátké řetězce spojené dohromady, to nemá nějakou velkou strukturu. To ten amyloid horko těžko vyrobí. Ale zjistilo se, že beta buňky produkují ještě jeden hormon. Hormon, který má cirka 100x menší koncentraci než inzulín, takže unikal pozornosti. Zatímco inzulín byl popsán ve 20. letech 20. století, ten druhý, kterému se říká amylin, tak ten byl objeven až na konci 80. let 20. století. Ten amylin je také hormon a zdá se,
tedy ten podmývací způsob je tady především o tom, že jsem si neudělal domácí úkol, protože tohle to mě úplně nezajímalo, že za část především centrálních účinků inzulínu, protože inzulín ovlivňuje i náš mozek, tak především za část těch účinků je zodpovědný ve skutečnosti amylin, který ten inzulín doprovází, který je uvolňován společně s inzulínem. No a ten amylin je schopen vypadnout z roztoku a vytvořit amyloid. A riziko, že vypadne z roztoku, je tím větší, čím větší je koncentrace amylinu. No a když máme mohutně nabuzené betabuňky, protože máme dlouhodobě vysokou hladinu glukózy, tak dlouhodobě tvoří a tvoří a tvoří, tak se předpokládá, že u těch vlastně v těch buňkách, buď přímo v jejich sekrečních vezikulách, nebo těsně u těch buněk, ještě před vstupem do krve, může být tak vysoká koncentrace amylinu, že už tam je nezanedbatelné riziko, že se začne ten amyloid formovat, že začne vypadávat z roztoku a postupně se k tomu budou přikládat další a další molekuly amylinu, molekuly SAP, případně molekuly něčeho dalšího a začne růst amyloid, začne se vyvíjet ostruhová amyloidóza, která po delším čase může kompletně zatemovat Langerhansův ostrůvek a výrazně omezit produkci inzulínu. Tak, jak to vlastně vypadá? To je sice hezké o tom takhle vykládat, ale jak kdysi prohlásil jeden z našich docentů, jsme morfologický obor, takže bychom se měli podívat na morfologii. No tak takhle to vypadá. Tyhle ty barevné struktury tady, to jsou lehoulilince deformované zpracováním serózní aciny exokrinního pankreatu. A tahle divná struktura tady, to je Langerhansův ostrůvek, ve kterém je už velké množství amyloidu. V přehledných barvicích metodách ten amyloid je taková homogenní, celkem bezstrukturní, eozinofilní hmota. Takže tohle je ten amyloid. Srovnejte to s tímhle obrázkem. Přece jenom tady vidíte spoustu jader, spoustu buněk. Je to buněčnaté, veselé, buňka na buňce. Tady růžová smrt. Takže takhle. Samozřejmě podle toho nejde udělat diagnoza amyloidu. Pokud byste tohle někdy viděli jako patologové, tak byste si to nechali nabarvit Kongo červení a stejně byste se pokusili o nějaké imuno, abyste prokázali, jaké proteiny tam jsou. Ta Kongo červeň je speciální barvicí metoda vlastně používaná jenom na tohle. Takže tady je obrázek zase ostrůvku, tentokrát je to zvířecí případ, ale to je celkem jedno. A tohle to jasně červené, to je nabarvený amyloid. Vidíte, že mezi tím přeci jenom jsou nějaké buňky, vedle toho je standardní exokrinní pankreas, ale tahle ta červená barva je celkem charakteristická. Tak. A to je všechno. Máte k tomu někdo nějaký dotaz, komentář, připomínku na záznam? Dobře, tak já zastavím nahrávání.